No a my si svůj čas ukrátíme krásnou písní v podání jedné z těch, která prošla semaforem úspěšně. Miluška Oborníková! Ráda mám ráno probuzené, nastuzené, slunce za oknem svítá. Ráda mám ráno probuzené, a kos už lítá, s výspěvem mě vítá. Kos už lítá, s výspěvem mě vítá. Ráda mám ráno probuzené, jen já. Chtěla bych spát, chtěla bych spát. Ráda mám ráno probuzené, nalezené štěně u misky hlídám. Ráda mám ráno probuzené a pes už zvídá, prý kdy se tu snídá, pes už zvídá, prý kdy se tu snídá. Ráda mám ráno probuzené, jen já. Měla bych vstát, měla bych vstát, měla bych Já děkuju, Miluško. Já taky. Písnička je to nádherná, mluví mi z duše, já mám taky rád ráno probuzený, ale málo kdy si to užiju, tohle to. A vy s tím máte problémy ze vstávání? Ne, to je jediný, s čím nemám opravdu problém. Já ráda vstávám, opravdu mám ráda ráno probuzený. No a ráda vzpomínáte na semafor? Tak to úplně nejradši. Protože byli pánové samozřejmě velmi stateční. Mě přijímal teda pan Šimek s Grossmanem, ale potom jsem měla tu čest vystupovat i s panem Jiřím Suchým a s panem Jiřím Šlitrem. A toho si hrozně vážím a jsem šťastná, že jsem tohle mohla prožít. A co pánové? Jak vzpomínají? Na Milušku? No jedině v dobrým. Miluška byla jedna z takových těch nejpokornějších hvězd, který jsme tam měli. Dívejte, jak jsou na mě hodní. To je hezký, že jo? Miluško, já vám moc děkuju, že jste přišla a krásně zaspívala. Já taky. Mějte se hezky všichni. Naschledanou. Děkuju, naschledanou.